tady jsou nějaké hlavní zastávky toho marketingového procesu nebo hlavní kroky. A ty kroky jsou vlastně tři. Jeden je nějaký tržní průzkum, druhý je něco, čemu se teda říká strategický marketing, a třetí ten krok je taktický marketing. Jenom tady je úvaha, že vlastně do celého toho marketingového procesu vstupuje nějaké zadání ze strategie. Už jsme se o tom bavili, tak pojďte ještě jednou. Co je to nejzákladnější zadání ze strategie, které vstupuje do marketingu? Konkurenční výhoda a nějaké jakoby strategické zaměření, že na tom trhu chceme pracovat. Jo? Děláme sekačky nebo já nevím, dodáváme lidi do fabrik. Jo? Prvním krokem je tržní průzkum, neboli způsoby, jakýma já si ověřuju, co je ta potřeba na trhu, jak ten trh je velký. Ono to stojí v tom marketingovém procesu na prvním místě, nicméně má to vazbu na všechny ty další kroky, protože je to nástroj, kterým já vlastně vyhodnocuju to, co jsem v tom marketingu udělal, tak jestli mělo nějaký efekt, jestli vedlo výsledkům. No a pak tady je strategický marketing, kde zastávky toho strategického marketingu jsou segmentace, cílení a pozicování. A co to je v kostce? Co to dělám v té části toho strategického marketingu? Já si řeknu, jaký jsou zákazníci, co jim můžu dodávat, rozdělím si to na nějaký menší kousky, určitě třeba jiný přístup. Mm-hmm. A kde se tam pohybuju, no, komu to chci prodávat, komu chci dodat. Já vlastně tady tím kouknu na trh, a přemýšlím nad tím trhem, co tam je k dispozici a jak já bych chtěl být na tom trhu vnímán. Jo? Ještě se k tomu dostanem kouskem podrobněji. Pak nastupuje něco jako marketingový mix, což je ta část toho taktického marketingu a realizace. Co já dělám v té části toho taktického marketingu? Co je hlavní smysl toho? Přemýšlím, jak toho dosáhnu, a nejenom přemýšlím, já už tady teda ty věci naplánuju, rozplánuju, rozdělím je na nějaké kroky a v tom kroku té realizace už to teda provedu. Jo? A poslední zastávkou, ale není to poslední, je to jakoby zase napříč tím procesem, je nějaká trvalá zpětná vazba a vyhodnocování. Když se podíváte na ten marketingový proces, takhle, jak ho vidíte, kde v něm jde o největší peníze? Co z toho procesu sebere nejvíc peněz? Realizace. No. Až toto vám fakticky vytáhne z kapes nejvíc peněz. Všechno tohle předtím jsou nějaké úvahy, pomocí kterých já bych měl co nejpřesněji mít jasno v tom, co chci dělat a čeho chci dosáhnout, jo. Já vím. Je to otázka, nemělo by to tak být, a je to otázka, čemu věřím a velikosti těch kampaní a podobně, jo. Ale rozumím, jo. Může to být černá díra, ty průzkumy. No. Jako fakt není problém zadat nějaké agentuře tržní průzkum, který bude stát několik milionů nebo desítek milionů korun jenom v České republice. Jo. A škoda, že tady není Ivana z T-Mobile, myslím, že by vám to něco řekl. A realizace. Na druhou stranu, kde si myslíte, že když firmy nepřemýšlí o strategickém marketingu, tak kde jejich marketing nejvíc sedí? Když firmy nepřemýšlejí o strategickém marketingu, tak co to jejich marketingové oddělení v uvozovkách nejvíc dělá? Čemu se nejvíc věnují? Realizace, dělají ty reklamy a
dělají ty reklamy, dost často reagují tak, že dostanou z nějaké agentury nabídku, hele, zrovna nám odpadl zákazník na 40 billboardů v České republice, nabízíme to s 50% slevou. Jdete do toho nebo nejdete? Jasně, nekup to, když to je za 50% ceny. No fajn, ale to tam žádná úvaha nad marketingovým mixem nebyla. A ani tam není žádná úvaha, jestli vůbec to má smysl vůči tomu, kým jsme a co na trhu chceme dělat. Jdeme do toho jenom proto, že je to zajímavá nabídka. Jo? A vzhledem k tomu, kolik nám do TCčka chodí těch nabídek na inzeráty, noviny, magazíny, onlineové věci, to je té podoby, že tohle je ve slevě, tady potřebujeme naplnit, dáme to za třetinu, dáme to za 20%, tak si myslím, že a si ověřením jakoby odsud, že těch marketérů, kteří jedou tímhle způsobem, je ještě fakt velké množství. Nevím, pojď to domyslet nejdřív tady přes to. Cíleně, je to něco jiné. Může být i negativní reklama, je reklama. Řekl bych špatná, jako negativní. No, že cíleně vím, něco udělám pro to, aby, tak já to jsem se rozhodl a vím, co dělám. A tady myšleno jsou takové ty věci, jak ti zavolá známý, hele, zrovna se mi fakt uvolnilo místo tady na v časopise na titulní stránce, nebo hele, tady na veletrhu máme volných 20 metrů čtverečních, jako nechceš tam jít, nebo jo, že ty uděláš něco a nevíš proč to vlastně děláš, jen proto, že ti dá někdo podnět nějaký a v té chvíli se ti to může zdát výhodné. My tomu říkáme voodoo marketing, jo, že něco dělám a modlím se, aby začalo pršet, no. A že to nemám vůbec pod kontrolou, jestli to povede k výsledku nebo nepovede, jestli to jsou vyhozené peníze, tam potom jsou ty závěry, že to nejde měřit. Tak to je jakoby to, kde nejčastěji sedí marketingy, pokud nemají promyšlený ten strategický marketing. Jo. A taková vlastně základní premisa toho marketingového procesu je, že vlastně celý marketing je hra založena na učení. To znamená, že cílem toho marketingového procesu je schopnost neustále uzavírat co nejkratší kolečka. Já bych v tom marketingu vlastně měl být schopen to, že v segmentaci něco udělám, zpřesním nějak segment, ono mi to dá nějaké zadání do marketingového mixu a já bych měl být schopen co nejdřív ověřit, jestli to, co jsem udělal, tak jestli je v tom trendu, jestli mi to vnese výsledky nebo ne. A čím rychleji to dokážu udělat, tím do menšího rizika jdu, že mi utečou někde peníze, protože když to vyhodnotím, tak to vrátím zpátky a můžu to poupravit. Takže někdy opravdu v marketingu je problém v tom, jak rychle se daří uzavírat učící kolečka. Když to vyladíte ten proces, tak množství chyb je minimální, protože dřív než to propadne do nějakých kampaní, tak vy máte, a než utratíte velké peníze, tak máte možnost na nějakých na nějakých typových zákaznících vyzkoušet, jestli to zafunguje, udělat nějaké testovací kampaně a ověřit, jestli to vůbec bude mít smysl.